Dobrý den. Dnes mám tu čest představit vám novou aplikaci pana Mergáda. Jmenuje se Pricing Rank a pomůže vám s nastavením cenové politiky na heuréce v závislosti na cenách konkurence v konkrétní kategorii. Pojďme se na ně nejprve podívat do Mergado Store. Pro zapnutí aplikace je potřeba certifikát ověřeno zákazníky na heuréce, aby bylo možné stahovat sortiment report, ze kterého bere Pricing Rank data. Potom už můžete snadno nastavovat umístění, kterého si přejete se svými produkty dosáhnout, a aplikace vám řekne, jakou cenu je nutné pro její dosažení mít. Nejedná se tedy o bidding. S Pricing Rankem dostanete svoje položky do vyhledávání pod bidovanými výsledky, jak vidíte na videu. Teď už se ale pojďme podívat na samotné nastavení aplikace v Mergádu. Ještě před zapnutím je potřeba propojit Mergádo v keychainu s Heurékou, pokud už toto nemáte. Pak pokračujte rovnou k zapnutí aplikace. V exportu pro Heuréku jednoduše klikneme na šedé okénko dalších aplikací a na stránce v Mergado Store, kterou jsme již před chvilkou viděli, aplikaci aktivujeme. Sluší se říct, že prvních 10 dní je používání aplikace zdarma, poté přejde do placeného režimu. Pricing Rank máme zapnutý, co dál? Na úvodní straně ještě nevidíme žádné výsledky, ty se zobrazí až druhý den, kdy Mergado poprvé stáhne sortiment report. Pokud bychom se podívali na nějaký e-shop, kde už Pricing Rank úspěšně běží, uvidíme následující tabulku, která pracuje s již zadanými cenovými politikami. Pojďme se tedy podívat, jak apku nastavit tak, aby fungovala k vaší spokojenosti. Na kartě cenové politiky zvolíme výběr, pro který má vaše nastavení platit, přičemž výběry vytvoříme standardním postupem v Mergádu. Můžete si tak vybrat konkrétní část sortimentu, u kterého chcete inzerci řídit skrze cenovou politiku. Pro tento výběr pak zvolíte umístění, kterého má dané zboží dosáhnout. Například má být nejhůře třetí. Pod volbou pozice se zobrazuje také volitelné zaškrtávací políčko, které se ptá, zda chcete doporučovat zvýšení ceny v případě, že i s vyšší cenou by cenová politika byla splněna. Pokud ho zaškrtnete, bude vám aplikace zobrazovat produkty, u kterých i s vyšší cenou uhájíte zvolenou pozici. Například, když vaše cena bude 1500 korun a cena vašeho nejbližšího konkurenta 1600 korun, máte prostor pro zdražení. Dovedeme si ale představit situace, kdy toto není žádoucí a proto je tato možnost volitelná. Cenovou politiku si uložíme pod relevantním názvem. Pro ukázku si vytvoříme ještě jednu další. Tentokrát budeme apelovat na maximálně pátou pozici. Taktéž ji pojmenujeme. Na kartě cenové politiky pak máme všechna nastavení přehledně zobrazena, přičemž jim můžeme měnit prioritu tak, že je přetáhneme myší výše či níže. Čím výš, tím vyšší priorita. Priority se využijí pouze v případě, kdyby na nějaké zboží byla nastavena protichůdná pravidla. Všechny nastavené cenové politiky je možné editovat, třeba v případě, kdy chcete dostat zboží na jinou pozici nebo změnit výběr. Výsledky nastavení uvidíme až druhý den po stažení sortiment reportu. Bude se nám ale zobrazovat podobná tabulka, jako jsme viděli v úvodu na zaběhlém e-shopu. Poslední věcí, kterou si u Pricing Ranku ukážeme, je export do CSV, který slouží k úpravám cen v e-shopu na základě doporučení aplikace. Tedy tolik o nováčkovi mezi aplikacemi pro Mergado. Věříme, že ho vyzkoušíte a dáte nám vědět, jak se vám líbí, nebo co byste chtěli vylepšit. S dotazy se klidně obracejte na naši podporu nebo do fóra. Děkuji vám za pozornost.